Petře, vítejte na TEDxu. Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem moc rád, že tady můžu být s vámi. A možná se teď trošku divíte, proč mám na hlavě tohle. Já jsem si to taky vzal proto, abyste se trošku divili. Není to věc, kterou bych běžně nosil. A mám ale takový plán, že bych vám rád vysvětlil, k čemu se vlastně tohle dá použít, k čemu se to používá. Možná nějaké využití téhleté helmy už znáte, třeba když se člověk s někým zaboxovat, tak si bere helmu na hlavu, aby mu ten druhý neudělal bouly, což je docela praktický. Já jsem ve svém životě zjistil, že existuje ještě jeden velmi dobrý účel, proč tato helma vznikla. A to proto, že existují lidi, kteří tu helmu nosejí proto, aby neudělali bouly sami sobě na hlavě. Někdy nenosí jenom na zápas, ale nosí třeba od rána do večera. Shodou okolností jedním takovým člověkem je moje dcera Dorotka. A já bych vám chtěl vlastně dneska popsat svůj životní příběh s ní a to, co mě naučila, což není jenom nové využití boxerské helmy, ale spoustu dalších věcí. A ona, když se před 11 lety narodila, tak moje povědomí o tom, co je to autismus, bylo hodně definované filmem Rain Man, který jste asi všichni viděli, který v západní civilizaci nějak zakódoval představu toho, jak autista vypadá v podobě, které se někdy říká jako vysokofunkční a obnáší v podstatě to, že ti lidé jsou často vybaveni nějakými zvláštními dovednostmi z oboru matematiky nebo technických oborů, jsou takový zajímaví, trochu kuriózní, mají problémy v sociálních vztazích, ale v zásadě to jsou zpravidla normálně komunikující, fungující lidé. A když se u Dorotky ta nemoc, o které si dneska povídáme, začala objevovat, tak to vypadalo trošku jinak. My jsme to neznali, ona začala mluvit, ale potom tu řeč zase ztratila. A začala se dívat do očí, ale potom to zase přestala dělat. A takhle vlastně přišla o většinu dovedností, které děti obvykle v těch dvou letech mívají. A začala se chovat velmi zvláštně a velmi neklidně. Začala pobíhat celé dny po bytě sem a tam, a křičet, přestávala spát a chovala se úplně excitovaně způsobem, pro jaký jsme do té doby neměli žádný referenční bod, bylo to něco úplně nového. No a ve finále se také začala boxovat do hlavy. Vlastně ten autismus, kterému se někdy říká, dnes se sice ten termín ve světě opouští, ale nějak to jakž tak pro tuto chvíli definuje nízkofunkční, je spojený s vážnou poruchou v oblasti komunikace a s vážnými problémy pobývání v našem normálním světě. My o něm nevíme příliš mnoho, ale to, co víme, je, že tam dochází k nějakému nerovnoměrnému vývoji mozku a velmi pravděpodobně ke zcela atypickému zpracovávání smyslových vstupů, což si můžete představit třeba tak, že ozvali se nějaký běžný zvuk, třeba uděláte tohleto, tak nám to zní v uších s nějakou intenzitou a náš systém na to nějak reaguje. Pro člověka s autismem to může mít intenzitu, jako kdyby vám někdo vystřelil u hlavy pistolí. A pokud se nedokážete se světem domluvit, to znamená, nedokážete sdělit to, co se děje, tak často nastupuje jako výsledek tady té poruchy fenomén, kterému se někdy říká problémové chování a spočívá právě v tom, že ti lidé mohou projevovat agresi nebo sebeagresi, nebo utíkat nezvladatelně někam, jíst věci, projevovat se zcela neovladatelně. No a Dorotka přesně tohleto chování se u ní rozvinulo, postupně rozvíjelo, a bylo pro nás stále méně a méně zvladatelné, zejména kvůli té sebeagresi, která u dítěte, kterému jsou 3 nebo 4 roky, je emočně velice náročné, pokud několik hodin v podstatě bráníte takovéhle krásné holčičce, která vypadá jako andílek v tom, aby si rozbíjela hlavu do krve, tak to s váma samozřejmě vnitřně něco začne dělat. A ta věc se spíš zhoršovala, než zlepšovala a potom někdy kolem jejich 6 let doputovala do bodu, kdy my jsme ji jednou uprostřed noci museli nechat hospitalizovat v psychiatrické léčebně. Já myslím, že mi ten mikrofon naznačil, že jsem měl v plánu si tohle zase na chvíli sundat, tak to teďka udělám. A to byla takové pro mě aspoň životní dno. Já jsem nikdy nic horšího nezažil. Vypadalo to tak, že ona byla vlastně několik týdnů opakovaně hospitalizovaná na psychiatrii v holé místnosti, vybavené kamerami, připoutaná k lůžku a medikovaná antipsychotickými léky v nejvyšších možných dávkách pro tu věkovou kategorii. A my jsme s mojí ženou a s našimi dalšími 2 dcerami začali vážně přemýšlet o tom, že tu situaci možná nezvládneme doma.
protože jsme nemohli spát, byli jsme jako velmi deprivovaní a emočně vyřízení, takže budeme muset uvažovat o tom, že tu péči o Dorotku převezme někdo jiný. A to byl moment, v kterém jsem zjistil, že pod tím dnem, na němž jsme stáli, je ještě jedno dno, že se dá jít ještě níž. A ještě níž se dalo jít ve chvíli, kdy jsme zjistili, že žádné místo, které by naší dceru převzalo, neexistuje. Že sociálních služeb, kteří nabízejí svoji pomoc mentálně postiženým lidem, dětem, dospělým s autismem a problémovým chováním je minimum, jsou zoufale přeplněné a prakticky se do nich nedá dostat. A tadyhle z toho dna, toho našeho příběhu, jsme se potom odrazili k něčemu, kvůli čemu tady dneska taky stojím. A to sice, že nám došlo, že se budeme muset postarat sami. A vypadá to v praktické podobě tak, že jsme postupně začali kolem Dorotky budovat systém pomoci asistentek, odlehčovacích služeb, kamarádů, kteří nám pomáhají, že vyzvedávají ze školy nebo někam vozí, berou si na odpoledne. Postupně jsme vyvinuli, my tomu někdy říkáme střední firma, jejíž rozpočet násobně převyšuje příspěvky, které nám na takhle postižené dítě dává stát. A nám se skutečně podařilo tímhletím způsobem její vnitřní situaci zlepšit natolik, že ona je dneska relativně spokojené dítě, které se sice párkrát za jednu chvíli bouchá do hlavy, protože se s námi nedomluví, ale není v tom stavu té úplné dekompenzace toho neklidu jako bývala. Prostě nějak jako fungujeme. No a protože jsme hodně byli v kontaktu i s jinými rodinami, tak jsme zjistili, že to naše řešení je do značné míry umožněné tím, jaké jsou naše příjmy, kde žijeme, jaké máme přátele a známé, jak se dokážeme orientovat, čerpat granty a jinou podporu. A že velká většina rodin, které na tom nejsou takhle dobře nebo žijí v regionech, kde ta podpora je malá, si to dovolit nemůže. Začali jsme ty rodiny hledat a oslovovat a propojovat nějak. Nakonec jsme se dostali asi ke 140 z nich a slyšeli jsme příběhy, které bych ještě pár let předtím nevěřil, že se mohou odehrávat v 21. století v relativně materiálně zabezpečené střední Evropě. Příběhy rodin, které 26 let neměly dovolenou od svého dítěte, které si mohou finančně dovolit respitní službu třeba 5 dní v roce, které spí 3 hodiny denně, které v podstatě nevycházejí z domu. A někde v té naší zemi jsou takovéhle ostrůvky podobné situace, kterou způsobila tahleta nemoc. A já jsem si uvědomil velký paradox doby, v které žijeme. Že my, Evropa má sociální stát proto, aby podporoval lidi, kteří nedokáží své potřeby naplnit sami. A ono to funguje. Sociální systém nám všem pomáhá, ale těm, kteří pomáhá nejméně, to jsou ti, kteří to nejvíc potřebují. A to je takový zvláštní paradox, který nám nedal spát už, protože nechybělo mnoho a my jsme dopadli podobně špatně a vlastně pořád nevíme, kdy se ta situace může zhoršit a zvrtnout. No a já bych teďka na chviličku odbočil a řekl vám něco, co možná bude vypadat jako kontrast nebo kontrapunkt toho, co tady vyprávím. A to sice, že pro mě osobně můj příběh s mojí dcerou představuje jedno z největších životních darů a obohacení, které jsem kdy dostal. Což vypadá trochu paradoxně a chtěl bych k tomu rád dodat, že nemám rád příliš snadné lakování nějakých negativních nebo tragických věcí na růžovo, že existuje jistá tendence něco označit za dar, aby jsme se na to příliš nemuseli koukat a zabývat se tím, co ta situace potřebuje. Tak takhle to nemyslím. Ale během těch let jsem si uvědomoval, že ta naše těžce postižená Dorotka dokáže nám a našemu okolí dávat něco, co běžně nedostáváme. Kolem nás se začalo vytvářet takové jakoby pole solidarity. Přicházela spousta lidí a nabízeli nám, že by si ji rádi vzali. Potom nám říkali, že ten čas strávený s ní je pro ně nějakým zvláštním obohacením, protože prostě ona reaguje na svět jinak, jinak vyhodnocuje smyslové vstupy, jiné věci ji zajímají, dokáže být velmi bezprostřední a přítomná v tom, co se zrovna děje a dokáže také velmi hezky zrcadlit dobu, v které žijeme, že to, co všichni těmi svými aparáty tak nějak jako sneseme, tu míru stresu, neklidu, napětí, hluku, hektičnosti, nedostatku času, to, co jako ty naše těla, ty naše mysli jako dokážou pojmout, protože máme nástroje na to, jak to zvládnout vůlí, tak ti lidé s autismem nemají, ale o to víc jako zrcadlí to, že něco není v pořádku.
čistě prakticky, my když si doma povídáme a začneme trošku jako zvyšovat hlas a jít do nějakého sporu, který obsahuje třeba jenom stín konfliktu, tak ona na to velice rychle reaguje a my musíme jako upravovat naše fungování v podstatě k tomu, aby jsme se vyladili na její frekvenci, kterou ale někde vevnitř vnímáme, že je velmi přirozená, že ona jako odráží potřebu nějakého přirozeného světa, v kterém není tolik napětí jako v té době, kde žijem. A druhá věc, ke které jsem došel, je, že zdravotní postižení, které se normálně jeví jako kdyby nějaká negativní odchylka od normy, kterou si nikdo nepřeje. Nikdo, když se mu má narodit, si nepřeje, aby bylo zdravotně postižené. Všichni chceme mít zdravé dítě, já samozřejmě taky. Jo? To je normální lidská potřeba. Ale když to postižení přijde, tak ono má skutečně potenciál vybudovat kolem sebe nějaké pole podpory, pole emocionální a praktické solidarity, jakou mají jenom krizové životní situace a nic jiného. A v tomhle smyslu je to nějaký klenot, nebo nějaký poklad, dá se říct. Ale to, co jsem se naučil z naší rodiny a z rodinám podobných, je, že ten poklad je velmi těžký a je zakopaný docela hluboko v zemi. Jo. A pokud ho chcete vykopat a skutečně těžit z toho, co vám takováhle životní situace může dát, tak potřebujete rýč, potřebujete lopatu, potřebujete kolečko, potřebujete tak jako 10 kamarádů, kteří vám s tím pomůžou. Potřebujete něco k jídlu a pití, aby to byla sranda to kopat, ten poklad, jo? Aby prostě starat se o to dítě byl hezký a veselý život pro všechny. A pokud jste na to sám a s holýma rukama, nebo sami, tak to nikdy nevykopete, protože umřete únavou a s rukama od hlíny, nebude to fungovat. No a my jsme si uvědomili, že vlastně máme chuť díky tomu, co se nám podařilo a díky možnostem, které máme, zkusit těm rodinám pomoci, aby ta podpora, kterou my tak nějak jako soukromně zajišťujeme kolem sebe, byla dostupná pro všechny, kdo to potřebují. A takže jsme založili sdružení, které propojuje rodiny s dětmi s těžkým autismem. Natočili jsme film, jak už jste slyšeli, Děti úplňku, který můžete vidět volně na webu toho našeho spolku. A začali jsme obcházet politiky, úředníky, mapovat ten systém a rádi bychom změnili situaci v zemi k lepšímu. A co je zajímavé, a tam zase, já jsem vždycky překvapený, jak něco tak strašného, protože skutečně leckdy ty situace kolem lidí s autismem jsou vysoce náročné a působí to jako něco, předtím by člověk radši zavřel dveře, jako moc si toho nevšímal. Jak to jakoby funguje a umí otvírat srdce. Jo? Já jsem teď zhruba po půl roce nějakého aktivního, dá se říct, lobování nebo advokační činnosti ve snaze změnit životní situaci lidí s autismem a setkávám se většinou se vstřícnými reakcemi. Jako kdyby to pole solidarity se dál rozšiřovalo a dokázalo zaklepat i na tak těžké a zavřené dveře, jako jsou sekretariáty politických stran, sekretariáty ministerstev nebo parlament. Takže vlastně ta moje zkušenost a moje víra je, že ten autismus nás skutečně může něco naučit, ale musíme se nejdřív všichni začít sami snažit, aby pro nás byl přínosem a nikoli v katastrofální zátěží. A kdybych to měl vrátit tadyhle k té své rekvizitě, kterou jsem si dneska přines, tak moje velké přání je, aby tohleto na hlavě nemuselo nosit moc lidí, kromě boxérů, kteří se bez toho neobejdou. A já vám děkuju za pozornost a užijte si zbytek dnešního odpoledne. Díky.